Strana 0, plný čtverec, cvičení 3. Přečtu si zadání, prohlížej a napiš. Prohlížím si číselné osy a na nich jsou žabí závody. Tak a jak nám to naskákalo? Tentokrát je to na mínus, na bez. Takže zelená žába naskákala. 1, 2, 3, 4, 5 skoků. Bez, vracíme se zpátky o kolik? Modrá žába nám to ukáže. Opět. O jeden zpět, o dva, o tři, o čtyři. Opět zpátky. No ale na červenou žábu v tom případě už nezbylo vůbec nic. Zase jsme se dostali na začátek, takže pět bez pěti rovná se nula. Druhý závod. Zelená naskákala zase těch pět a modrá se vrací o kolik? O jednu a ještě o jednu, o dvě. Pět bez dvou. Co nám zůstalo na červenou, aby jsme se dostali na začátek? Ještě tři skoky. Pět bez dvou rovná se tři. Zase krátké cvičení, není úplně jednoduché, ale vy ho zvládnete.